Krásný den, vážení. Vítám vás u zápisku z fyziky. Odstředivá síla neexistuje. A to, je, to je divný možná, ale vydržte a ukážeme si, jak to je. Tak jdeme na to. Než se dostaneme k té odstředivé síle, tak si musíme udělat takový drobný základ z hlediska dynamiky. My jsme se totiž už pohybem po kružnici zabývali, když tak mrkněte na moje video. Zabývali jsme se s. A tím pohybem z hlediska kinematiky, to znamená rychlosti, případně nějaká dráha a čas, ale teďka se na to podíváme z hlediska té příčiny toho pohybu, to znamená z toho dynamického hlediska. Pojďme se podívat na ten pohyb, jak ho tady mám znázorněný. Máme tady nějaký, nějakou kuličku na provázku a takhle s ní točíme prostě a budeme, se, budeme sledovat, co se děje a hlavně proč, proč se to děje. Uvědomme si z hlediska prvního Newtonova zákona, že každý těleso se chce pohybovat rovnoměrně přímočaře, pokud na něj nepůsobí nějaký jiný síly. To znamená, tahle kulička by hrozně moc chtěla se pohybovat rovnoměrně přímočaře. No, co jí v tom brání? No, brání v tom tenhle provázek, že jo? Ten provázek jí drží a ta kulička, i když by chtěla se pohybovat rovnoměrně přímočaře, tak nemůže. A už v tu chvíli nám musí být jasná, taková jako první věc, že tady musí být nějaká síla, která tu kuličku přitahuje dovnitř, dovnitř do té kružnice. My budeme říkat síla dostředivá. Jo, neodstředivá, dostředivá. Protože kdyby tady ta síla nebyla, každý si to představte provázek se přetrhne, mizí dostředivá síla, žádná síla tam na to nepůsobí a ta kulička by se začala pohybovat rovnoměrně přímočaře. Ale tím, že tam ta síla je, tak ta síla zakřivuje tu trajektorii, jo? zakřivuje tu trajektorii a to těleso se potom pohybuje po kružnici. Musíme si uvědomit důležitou věc. Druhý Newtonův zákon. Kde je síla, tam je zrychlení to znamená, i když tady máme ten pohyb, řekněme, rovnoměrný po té kružnici, no tak stejně tady je něco, čemu budeme říkat zrychlení. To zrychlení bude mít stejný směr jako ta síla. Bude se mu říkat, bude se mu, bude, můžeme mu říkat třeba dostředivé zrychlení. A tohle zrychlení vůbec nebude způsobovat nějaký jakože urychlování toho tělesa. Tohle bude opět souviset jenom se změnou tvaru té trajektorie, po který se to, to, těleso ubírá. Pojďme si tam zakreslit ještě jednu fyzikální veličinu. My víme, že to těleso má v každém okamžiku nějakou obvodovou rychlost. No jo, ale okamžitá rychlost je vektor. No a jenom jednoduše, když se na to podíváme, tak tenhle vektor směřuje se. A tenhle vektor už směřuje sem, že jo? To, ta kulička se v tuhle chvíli pohybuje tím letím směrem. No a zrychlení je tam, kde se mění rychlost. Ona se nemusí měnit v, e, velikost té rychlosti. Klidně stačí, když se mění směr. Jo? Takže tohle jsou dva důvody. Jak, to, jak je možný, že tam najdeme nějaké zrychlení, i když se to těleso pohybuje rovnoměrně. Stejně tam je zrychlení. Jednak kvůli tomu, že tady je dostředivá síla, která udržuje to těleso na té kruhové trajektorii. A druhak ta rychlost okamžitá sice nemění svoji velikost, ale mění svůj směr. Takže tam díky té změně té rychlosti musí dojít k nějakému zrychlení. Pojďme si tady jenom jako zadefinovat dvě dva typy zrychlení, se kterými se můžeme setkávat. Jedno je to normálový zrychlení, který je teda kolmý na, na, na ten okamžitý směr že jo, toho, toho pohybu, takže to bude směřovat takhle. A ten to tečný zrychlení to by bylo takovýhle zrychlení. To znamená, bylo by to zrychlení, který, zrychlení, který by řekněme urychlovalo, který by urychlovalo ten pohyb, že by to nebylo rovnoměrný. Jo? To se klidně může stát, když budeme točit tím balonkem, tak to můžeme jako urychlovat a zpomalovat, že to nebude úplně rovnoměrný pohyb, že to bude zrychlený pohyb. A v tom případě by tady bylo nějaký v tom případě by tady bylo nějaký tečný zrychlení. No, když už to máme tu dostředivou sílu, my si musíme si uvědomit, že ta dostředivá síla není žádná jako nová síla, není to jako jiná síla. Ta dostředivá síla je vždycky něčím zprostředkovaná. Jo? Vždycky tam je něco, co řekněme reprezentuje tu dostředivou sílu. Obecně se ta dostředivá síla spočítá takhle. Spočítá se jako: m krát v na druhou děleno r, anebo pomocí úhlové rychlosti m omega na druhou r. Jo, to dokážeme přepsat, protože víme, že v se rovná omega krát r. Jo, tak to stačí dosadit a, a jenom si to převedeme. Takhle se spočítá to dostředivý, to dostředivý zrychlení. Zase jako, mohlo by to být jasný, že jo, protože čím větší hmotnost, tím větší síla tam musí být, aby udržela to těleso. Že jo? Čím rychlejší to těleso je, čím větší má obvodovou rychlost, tím zase víc to musím držet, aby to neuletělo. Jo? A když by se při těchto stejných parametrech to těleso nacházelo blíž ke středu, tak zase bych potřeboval jakoby tu větší sílu. Jo? Je to vejmenovateli, takže čím jako menší vzdálenost, tím, tím větší ta síla bude. Mrkněme se na to, který síly nám můžou zprostředkovávat to dostředivý zrychlení. Jednak tady mám situaci třeba země a měsíc a měsíc se pohybuje téměř po kruhové trajektorii kolem země. A jak je to možný? Že jo? Je tam nějaká dostředivá síla, která ten měsíc nutí běhat po té kružnici. No a ta dostředivá síla je v tomhle případě síla gravitační. Jo? Ta zprostředkovává tu dostředivou sílu. Kdyby země zmizela, měsíc odletí. Jo? To samý model atomu. Jo? Model atomu, mám tady nějaký kladný jádro a tady kolem mě obíhá elektron a já zase můžu říct, ten elektron se drží na té kružnici, protože tam je nějaká elektrická, můžeme tam říct, že tam je nějaká jako elektrická síla. Teď tady máme třeba, mám tady nějaký, mám tady nějaký, nějaký kladný, mám tady třeba nějaký nevím, jádro olova, který mě bude obíhat v, v, CERNu, jo, v urychlovači. No, tam zase tu, tu sílu zprostředkovává magnetická síla. Jo, a zase ta magnetická drží tu částici na té kružnici. Tady mám autíčko, který jede zatáčkou. A teď jenom si rozmysleme, jak to, že auto může projíždět zatáčkou. Jak to, že může projíždět zatáčkou. Jak to, že neulítne tady takhle a nejede jako rovnoměrně přímo čeře. Ono by ulítlo, že jo? kdyby jelo po ledu, tak rozhodně do té zatáčky nevěde, ale při vjezdu do té zatáčky pojede dál. Jo? Smekne se mu to a pojede dál. A když si řekneme smekne se, tak už je to jasný. Tu roli té dostředivé síly tady hraje to, ta třecí síla. Jo? No a tady je ta poslední situace toho provázku, který váže tu kuličku, no tak tam tu dostředivou sílu zprostředkovává ten provázek, jo? síla toho provázku. On napíná, on napíná tu kuličku, aby jako nevodletěla pryč. Takže všechny tyhle síly můžou být dostředivý. Jo, záleží na tom, kterou situaci řešíme. No a Pojďme se podívat na tu odstředivou, jo? protože zatím celou dobu tady mluvíme o dostředivý síle a myslím si, že jsem celkem snad jako srozumitelně obhájil, že ta dostředivá síla tam prostě musí být, aby zakřivila tu trajektorii. No ale možná jako máme v hlavě nějak tu odstředivou sílu, jo? tak jako nakresleme si sem. Jo? Představme si, že tady nakreslíme odstředivou sílu. No z jakého důvodu by se to těleso pohybovalo tady po té kružnici, když by ta na něj působila taková nějaká síla ven, že jo? Jako jo to přece by se po té kružnici nepohyboval. Ještě horší obrázek by byl, kdybychom nakreslili odstředivou a dostředivou. Jo, kdybychom tady nakreslili odstředivou a dostředivou sílu. A teďka, jakože, to, to je ještě jako znova nesmysl, jo? jak by se mohlo pohybovat po kružnici, když bych tady měl dvě síly, které se navzájem vyrušejí vyrušej a podle prvního Newtonova zákona by se to těleso pohybovalo rovnoměrně přímočaře, jo, takže zase další důvod, proč tam prostě nemůže, nemůže být ta odstředivá síla. Další důvod, odstředivá síla neexistuje a to z toho důvodu, že pokaždý, když máme někde nějakou sílu, tak jsme si říkali, že ke každé síle je potřeba pachatel, musí tam být pachatel. A jako, kdo, kdo, by způsoboval tu odstředivou sílu, kdy tam není jako žádný jako těleso nebo nějaký prostě jako že to cokoliv, co by tu odstředivou sílu způsobovalo, že jo? Tady je něco, co způsobuje dostředivou sílu. To je ten provázek. To je ta země, to gravitační působení. To je ta třecí síla, která jako drží tu, to těleso na té na, tý, na tý trajektorii kruhové. Žádná odstředivá. Další důvod, proč neexistuje. K odstředivý síle není žádná reakce. Jo, já, aby to byla síla, tak já potřebuju splnit prostě nějaké jako základní požadavky pro tu sílu. Že jo? Takže musí tam být pachatel, a musí tam být reakce. A tady žádná reakce není. Jo? Když si vezmu tu dostředivou sílu, tak tam ta reakce je. Že jo. Tady mám dostředivou sílu, kterou jako působí ten provázek na tu kouli. Na tu kuličku, a když si řeknu, jaká je na to reakce? No, reakce je ta, že ta kulička zase zpátky táhne za ten provázek. Jo, nebo že ten provázek táhne za to uchycení tady, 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 jako by e, třeba veprostřed. Jo, takže to, to, je, to je ta reakce. Ale ta odstředivá síla, že jo, tam, tam, žádnou reakci, tam žádnou reakci nemá. Jo. My všichni asi tu odstředivou sílu známe, nebo tak nějak, jako si jako to, to bychom ji chtěli tak interpretovat, jako přece když jedeme v tom autě, že jo, a teď jako vjedeme do té zatáčky, no tak, že nás to takhle jako odtlačuje, že jo, z té sedačky a tlačí nás to na to okno, že jo. Ale uvědomme si jednu věc, to není žádná odstředivá síla, která nás tam jako, kterou cítíme, že nás tady jako tlačí prostě ta, ta sedačka nebo to okno. Uvědomme si, že my chceme i s tím autem se pohybovat rovnoměrně přímočaře. Já to tady nakreslím. Jo? Takhle jedeme autem a jedeme rovně. A já se chci pohybovat rovně. Že jo? A já jako podle prvního Newtonova zákona prostě chci zůstat v tom rovnoměrném pohybu přímočarem a jet takhle. A teď mě najednou jako to auto udělá tohle. Že jo? No ale já nechci. Já nechci zatáčet. Já se chci pohybovat rovnoměrně přímočaře. Ale to auto zatočí díky třecí síle, která vznikne, jako, která je mezi těma kolama. A já bych se chtěl pohybovat rovnoměrně přímočaře, ale to auto, jak zatáčí, tak vlastně na mě narazí, to auto na mě narazí a způsobí, že i já se začnu pohybovat po té kružnici. Takže to není odstředivá síla. Odstředivou sílu používáme a určitě si o ní ještě pak někdy povíme, ale jenom chci, aby jsme si uvědomili, že to je taková pasíla, taková divná síla, taková nesíla. Jo? protože nesplňuje ty základní požadavky proto, aby to byla ta klasická newtonovská síla. Tak, pojďme se podívat ještě, ať to není jenom teoretický, tak pojďme se podívat na nějaký příklad. Tak, jakou maximální rychlostí můžeme projet, řekněme, neklopenou zatáčkou, ať je to jednoduchý, aby nedošlo ke smiku auta. A já teda si dovolím použít příklad z mého z mého života, kdy se mě podařilo tady projíždět touhletou silnicí a tady je celkem ostrá zatáčka. A než jsem dojel, než jsem dojel k té zatáčce, tak trošičku začalo pršet a ten prach, bylo to v létě, tak tam byl prach a pil na té cestě, že tak to trošičku to zmuklo, tak to vytvořilo takovou kašičku a ta kašička se smeká, že jo? Takže, a to jsem vyhodnotil špatně, že jo, v tu chvíli samozřejmě, takže jako v tuhleto chvíli došlo ke smyku, protože ta třecí síla nebyla dostatečně velká na to, aby mě udržela na té kružnici, tady na téhleté kružnici. A samozřejmě já jsem asi v tu chvíli nekoukal na ten tachometr, ale zajímalo mě to, tak jsem si to doma spočítal, že jo jakou rychlostí jsem jako vyjížděl do té zatáčky, že teda došlo k tomu smyku. Jsem trošku deformovaný profesně a tak nedá se nic dělat, ale můžeme to aspoň využít jako příklad, že jo. Takže mám to tady rozkreslené. Takže to, tady na to moje auto působí tíhová síla, působí tlaková síla od země. Tím, že ta zatáčka je neklopená, tak je to jednoduchý, protože to tady je prostě takhle kolmý a jednoduchý. A v té zatáčce mě drží tahle třecí síla. Jo? takže tu si se můžu napsat. Tady je třecí síla. Třecí síla která mě tady drží na té kruhové trajektorii. To znamená, já klidně, já klidně, můžu napsat. Dostředivá síla, která mě drží na kružnici, je stejná jako třecí síla, která to zprostředkovává. Že? To, je ta, to, je ta, síla. Takže já to napíšu. M V na druhou lomeno R rovná se a třecí síla víme, že se vypočítá jako F krát N. A N je kolmá tlaková síla, která působí na podložku. Takže to je mv na druhou lomeno r se rovná f krát m krát g, to znamená ta tíhová síla. No a teď tady přichází docela zajímavá věc. Je úplně jedno, jak je to auto těžký, jakou má to auto hmotnost, to se nám tady zkrátí. No a z tohohle už to jenom vyjádřím, že jo? to nebude problém, takže vynásobím r a odmocním a dostanu, že v se rovná fgr a z toho odmocnina, a z toho odmocnina. A dosadíme. Tak, co dosadíme? No tak asi bych měl dosadit ten součinitel smykového tření. Když se podíváme na internetu, tak pneumatika na mokrém asfaltu má žádná celá dva, ta krajní hodnota. Na mapách jsem si změřil, že ta zatáčka má poloměr 55 metrů. A pak tam ještě krát G, takže dejme, dejme 10. No a když to nadsvakáme do kalkulačky, tak nám jde 10,5 metrů za sekundu, což je 37,8 37 km za hodinu. Takže stačilo do té zatáčky vjet skoro téměř 40 a už se mě to podsmeklo. Jo? Nemusel jsem tam mít 70 ani 80. Stačilo 40 a už došlo k tomu smyku, což mě samozřejmě neomlouvá. Měl jsem správně vyhodnotit situace na základě povětrnostních meteorologických podmínek. Jo? Ale vidíme, že ta rychlost nemusí být velká, aby k, tomu, aby k tomu smyku došlo. Ještě mě napadlo zkusit si rozmyslet, když pojedeme po dálnici, tak jaký maximální poloměr můžou mít zatáčky na dálnici. Já to nevím, jo? pokud to někdo víte, napište mi to, když tak, jo? protože já to netuším, jestli na to jsou nějaké směrnice, které to udávají. Tak ale pojďme si vzít situaci, že vezmeme nějaký jako hodně rychle jedoucí auto, třeba 200, to znamená 55,6 metrů za sekundu, a nedejme tam jakoby to tření, to, to špatné tření těch žádná celá dva. Berme to, že to bude normální suchý asfalt, tak když prostě bude napršeno, tak prostě každej to vyhodnotí, že prostě pojede pomalejc. Jo? Takže taková nějaká, takováhle nějaká situace by mohla odpovídat zase tomu stejnému. Dostředivá síla je stejná jako třecí, to znamená dostáváme se ke stejnému vzorci, to znamená F krát M krát G, zkrátíme M a tentokrát se ptám na poloměr, a v tom případě já to vynásobím poloměrem a pak to vydělím tím fg a dostanu teda v na druhou děleno f krát g a když to tam podosazuju tak dostanu 562 metrů tak já nevím jestli je to jestli je to jako bude je to malá zatáčka ale jestli to nějakým způsobem aspoň trošičku odpovídá nějaký směrnici, která by se určitě někde dala najít, tak si myslím, že jako odhad, jako odhad nám to slouží docela dobrý. Tak, tohle byla dynamika pohybu po kružnici. Doufám, že to bylo srozumitelné. Mějte se krásně, budu se těšit na příště.